Tak, děkuji za slovo, pane místopředsedo. Vážený pane ministře, dámy a pánové, já jsem rád, že dneska tady můžeme projednat a rovnou dokonce i schválit v rámci jednoho hlasování milostivé léto, takzvané milostivé léto 2. A dovolím si tady udělat takový exkurs, k tomuto tématu. Omlouvám se, není to asi tady proto torzo těch poslanců, kteří tady ještě zůstali sedět, ale je to spíš pro lidi zvenku, protože se nás na to ptají. A tak bych se s vámi podělil jednak o nějakou chronologii té věci a i o nějaké logické vysvětlení. A to z toho důvodu, že tento návrh, to milostivé léto, nevyvolává to klasické pnutí mezi koalicí a opozicí, takže hrozí, že to může být méně zajímavé pro média a pro novináře. Takže o to více si to musíme odpracovat tady, zejména tedy my tři a další kolegové, kteří o to mají zájem, protože to prostě nevyvolá takovou tu klasickou hádku mezi námi a tím, že se na tom shodujeme, tak by to mohlo zapadnout. Co je milostivé léto, už tady bylo řečeno, jenom zopakuji, protože ty dotazy se stále opakují a chodí nám všem asi stejné nebo podobné. Tak, milostivé léto se týká všech dlužníků, kteří dluží veřejnoprávním věřitelům, ale u kterých to vymáhá soukromý soudní exekutor. My jsme pak narazili samozřejmě na případy, typicky třeba u VZP, kdy VZP vymáhá dluh své pomoci, ale to už tam nespadá. Tak to jenom, aby bylo jasné, jaké případy tam spadají. Stejně tak to nespadají soukromoprávní věřitelé, jakkoliv se oni mohou dobrovolně do milostivého léta přihlásit. Má to samozřejmě ten limit, že v té chvíli oni nemají zaručenou tu odměnu toho exekutora, která byla předtím 750 plus DPH, teď 1500 plus DPH, ale tam ten exekutor jim může naúčtovat tu odměnu dle tarifu. Takže pak je otázka, jestli ten soukromý věřitel přes tu prvotní výzvu v tom setrvá, ale my jsme za to byli rádi, že se k tomu některé banky se k tomu přihlásily. Třetí podmínka, že ta exekuce musí být do 28. října 2021. To je odpověď na potenciální námitku, že tím, že tady je milostivé léto 2, tak by teoreticky někdo mohl teďka přestat platit, jít do exekuce, protože ví, že se mu to nějakým způsobem odpustí. Tak takováhle situace nastat nemůže. Protože exekuce musí být zahájena do 28. října 2021. To datum není náhodné. To je to datum, odkdy začalo to milostivé léto 1. To znamená, nějaké jako přípravy a kalkulace k tomu, teďka budu nezodpovědný a vyřeším to milostivým létem 2, tak tady v tomto případě nehrají žádnou roli. Na začátku, proč my jsme vlastně s tím přišli? Úplně prvotní impuls měl kolega Výborný, proto se také jmenuje milostivé léto, to je další odpověď na otázku, proč milostivé léto, když jednou to bylo na zimu, teď je to na podzim, tak to vychází z terminus technicus z Bible a odpuštění dluhů svým dlužníkům. My jsme se dneska přili tam na podvýboru, jestli to bylo jednou za 49 let nebo jednou za 25 let, to já nechám odborníkům přes Bibli, ale tam z toho se rekrutuje ten pojem milostivé léto. Nesouvisí to s letními měsíci, prosím pěkně, to bych chtěl ještě tady říct. No a na začátku, já jsem si tady napsal tři základní důvody, proč tenkrát jsme pak do toho šli společně a vlastně vygenerovali tenhle ten pozměňovací návrh milostivé léto 1. Za prvé, že stát má jít příkladem. Já tady připomenu, že my posledních 5 let kultivujeme to prostředí exekucí a insolvencí, ale často to dopadá na ty soukromé věřitele. A my jsme si řekli, ten stát má jít příkladem. Když teda jakoby něco říkáme, co má dělat ten soukromý věřitel, tak by ten stát a státní veřejné instituce měly jít příkladem. A ne, aby to nařizovali někomu jinému. Za druhé je to reakce na to, a už o tom mluvil tady kolega Výborný, na to nafouklé příslušenství. A mimochodem to,
ta čísla, která máme z VZP a z Dopravního podniku hlavního města Prahy, nám jasně ukazují, že to, co zaplatili ti dlužníci v rámci milostivého léta, tak se jim ušetřilo desetinásobně na tom příslušenství. Takže jsme měli pravdu v tom, že to příslušenství více než desetinásobí tu původní dlužnou jistinu. Třetí důvod tehdy byl covid, jenom připomenu, že my jsme o tom rozhodovali, když tady byl covid a kdy hrozí a hrozilo, a teď to bude mít nějakou setrvačnost, že bude větší počet lidí v exekuci a my musíme řešit ta opatření preventivně. Jenom připomenu, protože to se také neví, co všechno jsou veřejnoprávní věřitelé. To jsou ty, jak jsem řekl, že by měly jít příkladem. Je to Česká republika, územně samosprávné celky, to znamená kraje, města, obce, státní příspěvkové organizace, státní fond, veřejné vysoké školy, to se málo ví, dobrovolný svazek obcí, příspěvkové organizace územních samosprávných celků, ale třeba i taková Česká televize, Český rozhlas, zdravotní pojišťovny, či právnické osoby, v níž má stát nebo územně samosprávní celek většinou majetkovou účast. To je typicky třeba dopravní podniky. Statisticky se to týká, my jsme si dělali jakou statistiku před tím milostivým létem 1, asi 33-34% všech exekucí, to znamená třetina. A když to potom uděláte rozbor toho, té třetiny těch exekucí, které jdou za veřejnou právními věřiteli, tak v těch absolutních částkách 15% mají zdravotní pojišťovny a ministerstva a další ústřední orgány, včetně těch veřejných vysokých škol, České televize, Českého rozhlasu, 9%. Dopravní podniky potom 3%. To znamená, že ve výsledku my tady skutečně směřujeme na třetinu exekucí, která je takhle rozvrstvená napříč různými institucemi. Na tu výtku, že to snad to milostivé léto 1 nebylo úspěšné, jenom připomenu pro kontext, že milostivé léto 1 na rozdíl od této dvojky byl jeden z 30, ať mě kolega opraví, jestli to bylo 30, 32 pozměňovacích návrhů. To byl jeden z pozměňovacích návrhů. To nebyla celá novela, to nebyl nový kodex nebo něco takového. To byl jeden pozměňovací návrh. Pak jsou tam jiné pozměňovací návrhy, typicky třeba zastavování marných bagatelních exekucí, kde se bavíme o stovkách tisíc zastavených exekucí od 1. ledna. Tak jenom připomenu, je to jeden z pozměňovacích návrhů a jak už tady bylo řečeno, jenom u dvou podniků, které tady byly, nebo dvou institucí, které tady byly vyjmenovány, na VZP a dopravní podnik hlavního města Prahy se zastavilo 30 tisíc exekucí, respektive 30 tisícím dlužníků se zastavili exekuce. Což mě přijde, že na to, že to je jeden pozměňovací návrh, tak mě přijde jako slušné číslo. Jakkoliv jsme to vzali procento z toho celku, tak já jsem také čekal, že to bude lepší. Ale musíme to dát do nějakého kontextu. A teďka, v čem byl ten problém, proč se to nezúčastnilo více lidí a jak my na to odpovídáme tím milostivým létem 2? To je podstatné. První, že tam byly některé problémy a některé dezinterpretace, které jsem já teda absolutně nepochopil, jak takhle jednoduchá věc, jako je, že někdo zaplatí jistinu a základní odměnu exekutora a přesto se to dá dezinterpretovat tak, že jsou tam různé kličky a šermování se slovy, takže na začátku tam docházelo ke zpoždění například v tom, že penále u zdravotních pojišťoven někteří vykládali, že to nepatří jako pod příslušenství, nýbrž pod tu jistinu. A tím se to zdrželo, ti lidé byli znejištěni, dopisovali si a utekl nějaký čas. Na to my odpovídáme, že tam je to explicitně napsáno, když to tam najdete, koho by to zajímalo, tak penále a smluvní pokuta se pro účely odstavců 1 až 9 považuje za příslušenství. Druhá věc, exekutoři někdy, neříkám vždycky, ale odpovídali pozdě, někteří vůbec. Toto je jedna z mála norem, která platí od do, to znamená, že ta jednou začne, skončí a pak už se nevrátí. To znamená, že když ten exekutor to pošle pozdě,
tak tomu dlužníkovi zkracuje, limituje ten čas, po který on může odpovědět, reagovat, mít třeba nějaké ty finanční prostředky. Na to my zase odpovídáme tím, že tam je ten limit těch 15 dnů a já jsem rád, že jsem tam dostala i ten podnět, s kterým jsem přišel, to znamená v momentě, kdy ten exekutor odpoví později než za těch 15 dnů, tak o ty dny, o které odpoví později, tak se prodlouží to milostivé léto. Takže on má vlastně dneska de jure končí 30. listopadu, de facto, když někdo bude odpovídat později, tak bude končit o tolik dnů později, o kolik ten exekutor odpoví tomu dlužníkovi později. Což je dobře, protože k čemu tomu dlužníkovi bude, že mu někdo odpoví pozdě, pak to třeba exekutorská komora bude řešit v nějakém správním řízení, ale ten dlužník si z toho nic nevezme. Třetí věc je komunikace osvěta. To si myslím, že v této chvíli máme, že jsme na tom dobře. Protože předtím to bylo, jak jsem řekl, jeden z 30 pozměňovacích návrhů a mohlo to zapadnout. Teď je to, jak se řeklo, lex specialis, jedna věc, milostivé léto dvě, všichni už znají ten název, jak jsem dneska řekl na podvýboru, ten název je doslova sexy, takže už se to bude lépe komunikovat, máme čas, je to od 1. září, to znamená je dostatek času na to, aby jsme to dali najevo všem těm dlužníkům, pod které to spadá. No a tady jsem chtěl dát příklad toho, jak to fakt fungovalo v Praze. A Praha by mohla být dobrým příkladem pro všechny kraje. To skutečně, to bylo takové logo, to bylo všude v metru, dokonce v metru byla i taková smyčka a tam máte, koho se to týká, kam se má ten člověk ozvat, jak to má využít, kde si má případně zavolat, aby mu poradili. Ale pozor, Praha, a to já musím tady fakt skutečně pochválit, a jsem opoziční zastupitel, šla ještě dál. My jsme v Praze vytvořili metodiku, celou metodiku, kterou by bylo dobré, aby případně převzali ostatní kraje, obce a podobně. A v té metodice máte úplný detail toho, jak to milostivé léto probíhá, kdo je ten veřejnoprávní věřitel, ten oprávněný, jak to lze využít, na koho se naopak ty věci, to milostivé léto nevztahuje, ale pozor, my jdeme do takového detailu, že u jednotlivých městských firem, tam, kde to spadá, tak tady máte normálně rozbor toho, třeba dopravní podnik Praha, jaký exekutoři vymáhají ty černé jízdy, je tady na ně kontakt, mail, mobil. Když se podíváte dál, tak kdo všecko to vymáhá u městské knihovny, jak to lze zařídit a doplatit u svozu komunálního odpadu, poplatky, pokuty městské policie, dluhy u TSK, pražské plynárenské a tak dále, dokonce i u dlužného nájemného z bytových, nebytových prostor. To je taky mimochodem jedna z věcí. Tak, to znamená, že tato komunikace je hrozně podstatná, protože u těch černých jízd ti lidé na to mají, ale tím jsem končil, to dlužné nájemné, tam je problém, že často ta jistina je v desítkách tisíc. A jistina dlužné nájemné třeba za 30 tisíc může zastavit exekuci za 500 000. A to se vyplatí té obci, tomu věřiteli, vyplatí, že dostane nájemné, které by nikdy nedostalo to dlužné. I tomu dlužníkovi, protože se dostane z té šedé zóny. O tom už tady mluvil Marek Výborný i pan ministr. Ale ten člověk nemá těch 30 tisíc. Nemá. Takže jednak musí mít dostatek času, aby případně si dal peníze bokem, jednak tady připomenu tu aktivitu Člověka v tísni, který tady vytvořil takovou jako nadaci, kde se ty prostředky k tomuto účelu vybíraly. A jednak je tady samozřejmě otevřený prostor, kde to je bohužel začarovaný kruh, kde my jsme se bavili i s bankami, jestli by nemohli v těchto případech těm dlužníkům půjčit, aby oni jim půjčili těch třeba 30 tisíc na to dlužné nájemné, aby se zbavili té obří exekuce. Ale tam samozřejmě ty banky naráží zase na ten scoring a na to, že nemohou půjčovat někomu, kdo je v exekuci a ta banka by se dostala do problému. To znamená, že tady máme ještě 2 měsíce na to, jak těmhle těm lidem, kteří se chtějí z toho proaktivně dostat, tak jak jim pomoct
aby ty prostředky měli. Říkám, bavíme se tady o těch dluzích, kde ta samotná jistina je relativně vysoká. Se bavíme o desítkách tisíc, což je třeba to dlužné nájemné. Poslední poznámka k tomu milostivému létu 1 a 2, kterou my ale ovlivnit nemůžeme. A to je jediná věc, kterou my všechno to ostatní, co jsem do teďka řekl, to ovlivnit můžeme. Jo, to znamená, změnili jsme to, dali jsme tam limity, zpřísnili jsme to pro exekutory, budeme teďka i lépe efektivněji komunikovat, víme jak, máme metodiku, máme chronologii. Co my nemůžeme ovlivnit, je to, co i potkalo milostivé léto 1, je to, do jakého období to spadne. Prostě milostivé léto 1 bylo přes Vánoce, milostivé léto 1 bylo při zdražení energií. Já mám celou řadu zpětné vazby, kdy ti lidé měli ty prostředky připravené, ale radši z toho zaplatili zvýšené náklady na energie, na elektřinu, na plyn a nevyužili milostivého léta 2. A to my jedna, a to my nemůžeme tady ovlivnit, protože se dá očekávat, že jak vidíte, jak se vyvíjí cena třeba energií a dalších komodit, tak je možné, že i to milostivé léto 2 prostě některé dlužníky chytne v období, kdy budou rádi, že budou mít na zaplacení energií. To jest, že je tohle, co také může minout. A to je věc, kterou my skutečně ovlivnit nemůžeme. Nemůžeme ovlivnit, do jaké ekonomické situace, do jaké ekonomické doby my to milostivé léto 2 bude a jak se bude, jak to bude v té chvíli fungovat. Takže proto je dobře, že to probíráme už teďka na začátku června, protože máme tady červen, červenec, srpen, 3 měsíce na to, aby jsme se na to všichni připravili. Zároveň mi vás chtěl pozvat ty, co máte zájem, 22.6. s kolegou Výborným děláme seminář na tohle téma, kde bychom šli ještě do většího nějakého detailu, kde bychom prezentovali některé věci a možnosti. Děkuju za podporu, chtěl bych poděkovat i ministerstvu za tu komunikaci, která se vedla. Jsem rád, že tohle je krásný příklad toho, kdy může fungovat koalice a opozice, protože při milostivém letu 1 to bylo opačně. Já byl koaliční poslanec, Marek Výborný byl opoziční, teď jsme si to vyměnili a přesto tady funguje milostivé léto 2, které pomůže, doufám, ještě většímu množství lidí, než pomohlo milostivé léto 1. Já děkuju za podporu a těším se případně na nějaké zajímavé podněty. Hezký den. Děkuji, pane poslanče. A